Na povrch vyplouvají každým dnem nové informace o koronaviru. Nejen aktuální, ale i z minulosti. Oficiální čísla z Číny mluví o necelých 82 tisících nakažených a přes 3 tisíce mrtvých. Jenže na základě dalších průzkumů se ukazuje, že to tak úplně nebude pravda. Už jen záběry velkých front u krematorií ve Wuhanu dokazují, že mrtvých bude až o tisíce, ne-li 10 000 víc. Vezměme si už jen začátek. Když jste poprvé slyšeli o koronaviru, proč je první, kdo na tuto nemoc upozornil, nebyla čínská vláda? Byl to čínský doktor Li Wenliang. Svým přátelům napsal, že jeho pacienti mají podobné obtíže jako při epidemii SARS z roku 2002. Dýchací problémy, suchý kašel, horečka. Chtěli je tak varovat, aby chránili sebe a své blízké. Nejen, že byl popotahován policií za údajné šíření poplašných zpráv, ale dokonce se u něj samotného symptomy objevily a na do té doby neznámou nemoc zemřel. Čína oficiálně nemoc oznámila teprve na Silvestra 2019. I když o ní evidentně už dlouho věděla. Během probíhání do té doby ještě epidemie, Čína několikrát měnila systém sčítání a sdělování aktuálních čísel. Proč asi? Protože autoritářské režimy, a Čína obzvláště, si nemohou dovolit takové špatné světlo. Nejen mezi ostatními státy, ale hlavně u svých občanů. Řekněte mi ale, kdy snad komunisté nemlžili a nelhali? Co třeba když Zápotocký lhal o měnové reformě, která neměla nastat, i když už nové peníze měly vytisknuté? Jak v Sovětském svazu podávali zmanipulované informace o Černobylu, v Číně jakoby se masakr na náměstí Nebeského míru nikdy nestal, a tak dále. Co slovo to lež. Myslíte si však, že komunistická manipulace probíhá jen v Číně? Ani omylem. Z Ruska k nám proudí tisíce falešných zpráv a kdo si je neověřuje, ten jim lehce podlehne. Kdo si myslíte, že financuje weby jako Sputnik, AC24, Aeronet, často i články na Parlamentních listech? V anketě můžete hlasovat, zda si myslíte, že je jejich zpravodajství vyvážené. O předraženém nákupu čínského materiálu se mluvilo jako o zbožném daru bratrů Číňanů. Ale informace, kolik peněz sem na boj s koronavirem nasypala Evropská unie, úplně zapadla. V Srbsku zase po nákupu zdravotnického materiálu prezident líbal čínskou vlajku. A víte, co se stalo s dary, které Česko a jiné země poslali do Číny na boj s koronavirem? Čína je prodala do Itálie. Ano, slyšíte dobře. Dostala materiál zadarmo a ten pak prodala. Samozřejmě, že nic není černobílé. I Evropská unie má své chyby, stejně jako každý. Ale pokud bych si měl vybrat mezi komunisticky autoritářskými zeměmi a Evropskou unii, tak volba je jasná. A pokud si nejste jisti, co je pravda a co ne, vždy vycházejte z oficiálních nebo veřejnoprávních médií. V Česku je to portál ČT24, ve světě pak BBC nebo CNN. A citát na závěr. Jak poznáte, že autoritář lže? Pohybuje pusou. Hahaha, spíš je to smutný. To bylo k dnešnímu videu vše. Jsem rád, že jste se podívali a pokud se vám líbilo, hoďte tam like a nějaký komentář. Samozřejmě nezapomeňte odebírat pro další keci a názory liberála. Ahoj.